Čaute, zdraví vás Ghost Forever při mým novým let's play na hru Minecraft. Určitě tuto hru znáte, možná ne, kdo ji nezná, tak vás provedu touto hrou. Řekl bych, že bychom mohli začít tím, že si nakutám dřevo, jako se to normálně dělá, že ano. My se podíváme na míru milonu, nechci si normální, tak good. Jsem hrál, že tady mám jedno dřevo a 5 šunek, abych jsme hned za začátku nefailili, víte, že jsou kolem všemi prasa, takže je zneškodníme. Umři, ale umři, nechci kytku, umři. Tak. Au, buk. Tak. Doufám, že se budete koukat na mě, já vás tady budu tak nějak provázet vším, co se tady má dělat a tedy. Určitě se podívejte na tajtíka, co z máš Herik, co by si mi píše, tuším. Určitě se podívejte na Gonkyho a na Minecraft páka, tedy osnovu každý musí znát. Tak a taky se nekoukněte na mě. Tady ty začátky jsou takový odporný, nudný, hnusný, ale videa budou do 10 minut a omlouvám se za sníženou kvalitu, protože můj počítač jak si by nezvládl lepší. Hele, železo, jo. Můj počítač by nezvládl takovou tu větší, já si musím opravit něco, potom to bude good. Hlavně potřebuji, aby to nezabíralo tolik místa a v HDčku to bude až se to prostě bude možný. Tak řekl bych, že tady ten strom bude poslední a potom si půjdeme pro ten iron. Chtěl bych najít vesnici a obchodovat s ním, protože prostě s ním chci obchodovat. To vážně good. Ještě mi dej. Takhle to má být, tak. No, nutím se nějakou hlínu, už jsem se tam měl jak dostat. Tak to by mělo stačit, chci pár semínek. Určitě bych to na začít zapomněl, takže byste mě mohli nedávat, ale tak. Co už. To mi nevypadalo jako ještě zatím ani jedno semínko. Snad ne. No, první. No, to je pěkně málo, ale třeba aspoň 2. Spíš 3 na chleba. To by se good. Tak. Pojďme jsem si výkon ztratil, tak ne, dobré. Asi bych neměl sprintovat. Omlouvám se za nějaký šum. Pokud by byl slyšet ve videu, tak v dalším dílu už to bude upravený. Upraveno. Kolik tady máme toho ironu? 2, 3. No. Tak nic, tak máme, ale iron je pořád iron, že jo? Jo, co tady 3? Jupi, je 4. Respekt. Takže musíme nějak nahoru. Děláme si kameny, takhle to má být kamenný meč, tady se dá všechno pryč, takhle, a tady má být to sekirka. Děláme si trošku víc styků, blbej double click. Tak. Lopatu si tím nechám dřevěnou. Takže 1, 2, 3, 4. Good. Bereme nějaký koubel ještě. Ale voda.
tam chodit jakože nechce, bez světla a bez plnýho jídla, pardon, mi zeskočil. Málo cobblestone, ach jo. Ach jo, jsem nevychytal. Asi zabydlíme první noc tady. Tam bych chtěl potom později, ale další iron. Ne, dej mi ten iron. Nechoď tam. Musím sníst jednu syrovou šunku. Dej mi iron. Já chci... tak good. Tady toho je ale strašně. Páni, hej. Some good. Ale já to nevidím, ach jo. Dělal by se uhlí. Chci být lama a hrát na jas naplno, takže... Zombík, slyšel jsem zombíka, nahoře, rychle, plav. To nemůže plav, ty chceš umřít nebo co? Tak, fuj. Se omlouvám za nic neříkání, ale něco, mě se mi vyřešťoval, otravoval. Budeme nějaký písek, bude se hodit určitě, tak určitě. Sandstone, výborně, ten potřebuju. Udělat totiž dům do sandstone. Kdybych dělal tak strašně torčka, abych tady ten písek mohl těžit trošku rychleji. Super, no. Nevím, jak jsme na tom s časem, ale myslím si, že ten nahráváme asi tak 5-6 minut. Jakožto. Tak. Pardon, se strašně omlouvám. Ale něco mi furt čímrá v krku. A teď nevím jak náhodou. A chci udělat schody nějaký normální k světu. Takhle, ty běž pryč. Dej mi. Tak. Tam nějaký oslom, jsme mohli udělat baráček. Tak, opečím si šunku. Hop. Tady máme další, výborně. Další sandstone, dobrý sandstone. Kolik mám? 44, to je málo celkem. Jde to nějaký baráček menší, ale... A už se zapadá slunce, takže tady to je poslední řada tady ta. Zatím vytěžím jen ten písek, vezme nějaký kabel a jdeme. Pakujem se. Au. Waste. Přijít co nejvíc toho sandstoneu. No, tady už to se padá. Ještě tady ten, to už je jedno. Rychle pryč, musím se nechat někam zakopat. Rychle. Už to přepeklo všechno, jo. Jen to rychle doufám, bože můj.